Kubo, no. Položím ti otázku. Jo, můžeš. Juro, kolik utratíš peněz na Fight Festu? Moc. Venco, kolik si myslíš, že se vypije na Fight Festu panáku? Nevím, dál. Romane, jsi bůzná? Promiň. Jirko, co budeš na Fight Festu dělat? Budu zvracet. Jak to? Protože to je Fight Fest. Venco, budeš mi takovou akustiku aj na Fight Festu? Ne. Romane, pivo nebo panák? Pivo! Kubo, pivo nebo panák? Prd! Fight Fest nebo Full Neck Friday Fest? Ach, to snad nemyslíš vážně. Jirko, na jakou kapelu se těšíš nejvíc na Fight Festu? Já vůbec nic tam hraje. Nevíš, jo? Já tam třeba Shadow Ariana, ty se těšíš? Já nevím, no. Tak tého kapelu se nejvíc těšíš? Já nevím, budu tam Činasky?